Vítejte geometrické přednášce. Tak poprosil bych vás, jestli byste si zapnuli kamery. Nemusíte, ale budu radši. Tak zdravím všechny účastníky a všechny pludičky. A ještě bych vás chtěl poprosit o jednu věc. A to, abyste se nebáli mi skákat do řeči. Když vás k tomu, co říkám, cokoliv napadne, tak to prostě řekněte. I kdybyste se třeba báli, že to je úplná hloupost, tak to vůbec nevadí, hloupé otázky jsou ty nejlepší. A kdybyste si nebyli jistí, jestli danou věc chcete říct, tak mi když tak napište do chatu. Já se budu snažit do chatu aspoň občas podívat. Každopádně, co bych chtěl na dnešní přednášce udělat. Tak chtěl bych ukázat nějaké jednoduché geometrické algoritmy, ale spíš prostě předvést něco na téma, co si počít, když potkáte geometrickou úlohu, jaké nářadí tak ze své prašničky vytáhnout, někdy nářadí, někdy zbraně podle potřeby a tak. A jedna z věcí, kterou budeme poměrně hodně potřebovat, bude umět nějak matematicky zacházet s různými geometrickými objekty, situacemi, k čemuž se nám bude hodit mašinerie většinou zvaná v matematice analytická geometrie. A jelikož lehce tuším, že každýho analytické geometrie víte něco úplně jiného, tak se budu snažit všechno budovat víceméně od základu, začít úplně jednoduchými věcmi, ale i kdybyste měli pocit, že ty věci, které třeba medvědům přijdou úplně jednoduché, tak pro vás úplně jednoduché nejsou a nějakým se třeba zasekněte, hned se prosím ozvěte. Tak a ještě bych se chtěl zeptat, kdo už jste ve škole nějakou analytickou geometrii potkali? Já. Tak zkuste třeba dát palec nahoru, pokud jo. Případně virtuální palec, když nemáte kameru. Dobře. A kdo už jste se potkali s nějakými síny, kosíny a jinými geometrickými funkcemi? Dobře, trochu. Tak jo. Já je občas budu potřebovat, ale budu je potřebovat spíše na odbočky, abych vysvětlil nějaké souvislosti, než že bych je pak chtěl použít v algoritmech. Takže i pokud jste ještě geometrické funkce nepotkali, tak prostě tu a tam vám minuta dvě nebudou dávat smysl, ale pak se zase tok myšlenek vrátí do míst, která jsou daleko méně veřejnatá. Tak, dobře, tolik úvodní řeči. A začnu úlohou. Úloha bude zatím následující. Řekněme, že kdysi v bájné Anglii byl Sherwoodský les a v Sherwoodu bydlil Robin Hood se svou tupou zbojníků a pořád se je snažil vypátrat a zabásnout šerif z Nottinghamu. A jednoho dne se stalo, že si tak Robin stál na své oblíbené mítince a všude kolem se to hemžilo šerifovými oskoky. A Robin se rozhodl, že si to s nimi potřebuje co nejrychleji rozdat. A jak známo, Robin byl vynikajícím lukostřelcem, takže bych chtěl vymyslet, kterým směrem má zamířit z toho svého stanoviště, tak aby jedním šípem skolil co nejvíce za sebou stojících šerifových poskoků. Jinými slovy, trochu méně pohádkově a víc matematicky, hledáme nějakou polopřímku, po které, když vystřelíme, prostě polopřímku,
která vychází z toho Robinova bodu, na které leží co nejvíce z těch zadaných bodů. Dobře, tak začneme tím, jak se vlastně zadávají body. Tak, že na to si většinou pořídíme nějaké souřadnice, nějakou souřadnou soustavu. Jinak ještě, to jsem asi měl říct předem, skoro celá přednáška se bude odehrávat v rovině. I rovinné geometrické problémy dokáží být hodně gordické, zauzlované a celou dobu se s nimi vystačíme, ale někdy ke konci naznačím, co se změní, když povylezeme o jednu nebo více dimenzí výš. Takže v rovině máme nějaké dvě souřadné osy, většinou si ho říká prostě x a y, na každé si zvolíme nějak velké dílky, třeba v našem případě to budou čtverečky té, ne trojka nula, čtverečky té sítě, co mám na tabuli. Řekněme, že v obou osách to budou stejně velké čtverečky. A každému bodu přiřadím dvě souřadnice, x a y, které budou říkat, jak daleko mám jít z bodu 0, 0 doprava a pak nahoru, tak aby došel do toho bodu, kde chci, který chci popsat. Takže třeba tenhle ten bod, ten bude mít x souřadnici 4 a kousek a y bude mít někde mezi jedničkou a dvojkou. Robin je na souřadnicích 2, 4. Já to budu psát vždycky dozad do kulatých závorek. První budu psát vodorovno, druhého budu psát svislou. To je Robin je na pozici 2, 4. Tak, takhle vypadá vstup. Řekněme nějakých n uspořádaných dvojic, x1, y1 až xn, yn. A pak ještě potřebujeme pozici Robina, respektive zatím předpokládejme, že Robin je na poloze, je v bodě 0, 0. To úplně neodpovídá obrázku, ale že určitě můžeme Robina do toho bodu 0, 0 přestěhovat tím, že od všech xových souřadnic odečtem xovou souřadnici Robina, od všech yových yovou souřadnici Robina. Tak. A teď jak to vypadá? Že? Teď potřebujeme nějak popsat, jak se chovají přímky. Tak představte si, že tadyhle máte bod 0, 0 a z něj vede nějaká řekněme, polopřímka. Že mohla být rovnější. Tak, takováhle nějaká polopřímka. A polopřímku můžu popsat jednoduše. Můžu ji popsat tím, když udělám jednotkový krok v xové souřadnici, tohle to bude jednička, řekněme, tak okolik ta přímka stoupne v ypsilonové souřadnici. Tohle to bude nějaké áčko a budeme říkat sklon přímky. Nebo možná zatím polopřímky, ale ono to funguje i symetricky, že když se posuneme o jedna doleva, tak to zase o a klesne. A tím pádem, jo, když máme takhle polopřímku charakterizovanou sklonem, tak si rozmyslíme, že pokud uděláme skok ne o jedna, ale o dva, tak, jelikož ta polopřímka je rovná, tak když doprava o jedna znamenalo o a nahoru, tak doprava o dva musí znamenat o dvě a nahoru. Takže obecně, kdykoliv se chceme dostat o x doprava, tak vystoupáme o ax nahoru. Jinými slovy, body, které leží na té polopřímce, splňují y je rovno a krát x. Tak tohle je nějaká rovnice pro buď polopřímku nebo přímku, která prochází počátkem, bodem 0, 0, s tím, že to, jestli to je polopřímka nebo přímka, se pozná podle toho, jestli povolím všechny xy nebo jenom nezáporné xy. Dobře, takže takhle jsme si popsali polopřímku. Takže speciálně mohu o více bodech zjistit, jestli leží na té samé polopřímce. Spočítám si, jo, kdybych chtěl, když mi někdo zadá nějaký bod, řekněme, x, y,
A já bych chtěl zjistit, jak vypadá polopřímka, na které ten bod leží. Tak jo, musí platit, že y i je a krát xi, čili to a, ten sklon, musí být y i děleno xi. No, to odpovídá, protože jo, jdu o y i nahoru, když jsem šel o xi doprava, takže ten sklon musí být y děleno x, y i děleno xi. No a takhle, a tím áčkem je ta přímka jednoznačně určená, respektive, no, dobře, chyták. Je ta přímka áčkem jednoznačně určená, nebo ne? Co se může pokazit? Jo, já bych chtěl udělat to, že když si zjistit, jestli dva body leží na stejné přímce, tak si pro oba spočítám, jaké áčko by té přímce odpovídalo, a pak ta áčka porovná. Co se může pokazit? Že třeba budou skoro stejný, ale budeme mít problém s floatem. Tak, jo. Když to bude podíl nějakých chlupatých čísel, tak to bude ještě chlupatější číslo. Takže pokud bych použil nějaké obyčejné dělení, které generuje desetinná čísla nebo floaty, tak to bude zatížené nějakou zaokrouhlovací chybou. Takže ta áčka nemusí být úplně stejná. Tak v takovém případě asi chci buď to... Jo, Pokud programuji v Pythonu, tak můžu využít toho, že standardní Python knihovna má typ fraction, což je typ pro zlomky. A pokud souřadnice z těch zadaných bodů jsou celá čísla, tak ty podíly jsou normální zlomky. Takže když je budu reprezentovat jako fractions, tak budou dokonale přesné a to porovnávání pak bude fungovat. Takže jedna možnost, jak zjistit, jestli víc bodů leží na téže přímce, je spočítat pro ně ty sklon přímek a zjistit, jestli vyjdou stejně. Druhá možnost je pro jeden bod spočítat sklon přímky a pak si do té rovnice dosadit x od ostatních bodů a podívat se, jestli vyjdou y od ostatních bodů. Dobře. Takže tohle by nám dalo nějaké řešení, které by mohlo vypadat tak, že budu zkoušet všechny možnosti, jak může vypadat nějaký jeden bod na té přímce, na té polopřímce, pro každou takovouhle volbu si spočítám sklon té polopřímky a pro všechny ostatní body si ověřím, jestli na té polopřímce leží nebo neleží a zapamatuju si, kolik jich bylo. A tohle celkem udělám pro všechny body a vyberu si tu polopřímku, pro kterou mi těch bodů vyšlo nejvíc. Jakou by tohle mělo časovou složitost? Tak n na druhou. No, jo, mám n možností, jak vybrat ten první bod a pro každý z nich procházím všechny body, takže mi stojí dalších o n na to, abych je prozkoumal. Takže je to o n na druhou. To není moc rychlé. Napadá vás, jak to zrychlit? Tak jenom zkoušet to, tam dosadit ty body, které jsou třeba v nějaké blízkosti. Jak se to pozná? Tak, navíc, že jo, ty body, které leží na té samé přímce, mohou být i klidně někde strašně daleko. On Robin jako správný bájný střelec má asi něco jako nekonečně velký dostřel. Tak nestačí vždycky porovnat, jakože je to i Ačka u všech? Když si vědno se vezmu, když si jako zjistím jako ty přímky a pak si porovnám Ačka u jednotlivých. Mohl bych například udělat to, že to podle těch Aček se třídím. Že si vezmu, že si pro každý bod spočítám, jaký by byl sklon příslušné polopřímky. Mimochodem, jo, tady pak může být zajímavě to, že té opačné polopřímce, musím si dávat pozor na to, abych rozlišil polopřímku, která vede jako doprava nahoru, od polopřímky, která vede doleva dolů, protože těm odpovídá stejný sklon. Jo, tady je zrada, že když vezmu sklon, jo, sklon 1 je, řekněme, tohleto, sklon minus 1 by byl tohleto. Ale když se podívám na tenhle směr, tak ten má taky sklon 1, protože když jdu o 1 doleva, jdu o 1 dolů.
Takže když se v x pohnu o minus 1, tak v y je to taky o minus 1. Takže tohle to má taky, pardon, tady mělo být minus, takže tohle to je taky sklon 1. Takže já bych asi ještě musel rozlišovat zvlášť body, které jsou nalevo odrobina a napravo odrobina, ale ty se prostě rozdělím na dvě hromádky, ty spolu nijak neinteragují. Tak uvažujme třeba, že všechno je jenom napravo odrobina. No tak tam si můžu pro každý bod spočítat ten sklon přímky a pak si to podle těch sklonů setřídit, tím se mi stejné sklony dostanou k sobě a hned vidíme, jaký sklon je nejčastější. Třídit umíme v čase n krát logaritmus n. No na začátku sklony spočítáme v lineárním čase, pro každý bod v konstantním, pak to v čase n krát log n podle sklonů setřídíme a pak už jenom projdeme tu posloupnost a vždycky se podíváme na ty stejné sklony, co se dostaly k sobě a spočítáme, kolik jich bylo. A takhle najdeme nejčastější sklon. A je to nejrychlejší algoritmus, abych našel, který číslo se vyskytuje nejčastěji v nějakým v poli? Je to nejrychlejší n log n? To je dobrá otázka. Záleží na tom, jestli chcete, aby to tuhletu složitost mělo i v nejhorším případě, nebo jestli se spokojíte s tím, aby to mělo průměrně nějakou složitost, ale když budete mít smůlu, tak to bylo pomalejší. V čem kdo programujete? Pythonisti všichni nebo v něčem jiném? C++ a Python. Jo. Oboje. Každopádně. Jo, většina jazyků má v knihovně něco, čemu se říká, jo, uvnitř se tomu říká hešovací tabulka a v různých jazycích se to pak různě jmenuje. Třeba v Pythonu to jsou slovníky nebo v některých jazycích to jsou nějaké množiny. Třeba v C++ to je něco, co se jmenuje unordered set. A hešovací tabulka je v podstatě pole, které není indexované pořadovým číslem, ale čímkoliv si řeknete. V našem případě tím sklonem, což je zlomek. A hešovací tabulka se vyznačuje tím, že má průměrnou složitost konstantní O1 na operaci. Takže kdybyste si strkali ty sklony do hešovací tabulky, tak můžete v průměrně konstantním čase na jeden sklon, čili celkem v čase ON průměrně, si napočítat, kolikrát tam který byl a tím pádem i který je nejčastější. Ale v nejhorším případě jsou ty operace lineárně pomalé, takže máme ON na druhou nejhůře. A s dovolením nebudu pořádně definovat, co to znamená průměrně, protože to po té situace může znamenat různé druhy průměru a chová se docela složitě a chlupatě. Ale v prvním přiblížení prostě vyjde to opravdu tak, že to typicky poběží lineárně, rychle. Tak, dobré. Ještě nějaký dotaz případně? Tak. Teď se pojďme uvědomit jednu věc. To, co tady děláme, bylo vlastně něco takového, jako že se Robin rozhlédl okolo. Prostě se otáčel, s ním se otáčela ta polopřímka, kam kouká a postupně jsme takhle probrali všechny možné směry a pro každý z těch směrů si spočítali, kolik v tom směru je vidět šerifových poskoků. Ale místo toho, abychom počítali úhly, abychom ty směry popisovali úhlem, tak jsme je popisovali sklonem polopřímky. K úhlům se vrátím za chvíli. Teď pojďme si ještě jednou uvědomit tohle řešení. Otáčím polopřímkou, respektive používám jenom ty sklony, v kterých opravdu leží nějaký bod, abych nemusel testovat i těch nekonečně mnoho sklonů mezi tím. A počítám, kolik v kterém směru leží bodů. Je v tom jedna chyba. Jaká? Zkuste přijít na to, kde tohle selže.
Možná, kdyby ten bod ležel přímo nad ním, jako 20 stupňů, tak by to bylo dělení nulou, což by bylo asi nekonečné. No, tenhle ten způsob popisování přímek nefunguje pro svislé přímky. Svislá přímka se nedá popsat sklonem, protože jako nemůžete říct, co se stane, když půjdu o jedna doprava, protože o jedna doprava nemůžete jít. Vodorovná přímka, to není problém, vodorovná přímka má sklon nula. Ať jdete, když jdete o jedna doprava, tak nejdete nahoru vůbec, to má sklon nula. Ale svislá přímka by měla sklon něco jako nekonečno. A s nekonečny se počítá velmi neprakticky. Takže je lepší to nedělat. Tak tenhle algoritmus by asi potřeboval prostě svislou přímku uvážit zvlášť. Respektive ty dvě svislé polopřímky. To je, jo, dokud používáme tenhle ten velmi jednoduchý matematický formalismus na popis přímek, tak musíme svislé přímky řešit zvlášť. Časem si ho maličko zkomplikujeme. A to tak, že sice bude složitější, ale bude daleko univerzálnější a tam už nám i svislé přímky budou vycházet sami. No a ještě pojďme si rozmyslet, jak to celé souvisí s úhly. Na to se hodí už zmiňované geometrické funkce. A jeden takový standardní obrázek. Takhle. Tady nakreslím jednotkovou kružnici. Jo, co to je jednotková kružnice? To je kružnice o poloměru 1, jako jedna jednotka těch našich souřadnic, která má střed v bodě 0,0. Čili tadyhle je xová osa, tadyhle yová osa. A teď si představte, že vezmete libovolný bod, který leží na jednotkové kružnici a spojíte si ho se středem, spustíte z něj kolmici na xovou osu a to, kde se dotkly xové osy, si taky spojíte se středem. Tohle to nám dá nějaký pravouhlý trojúhelník. A teď. Přepona toho pravouhlého trojúhelníka má délku 1, protože ze středu kružnice na libovolnému bodu na kružnici je vzdálenost rovná poloměru, takže je to jednička, když je to jednotková kružnice. A teď, když tenhle ten úhel bude alfa, tak ta vodorovná odvěsná bude kosinus alfa a ta svislá bude sinus alfa. Jo, tohle je obrázek, podle kterého se v podstatě dá pamatovat skoro všechno, co se týká geometrických funkcí. Například, když na tenhle ten trojúhelník použijete Pythagorovu větu, tak vám hned vyjde, že sinus alfa na druhou plus kosinus alfa na druhou je 1. Na druhou, což je 1. Takže hned vidíme, že sinus a kosinus jsou v nějakém smyslu doplňky jeden druhého. Tak. A taky víme, že tahle ta polopřímka, procházející tím bodem na jednotkové kružnici, má sklon, jak se říká směrnice, sklon sinus, jo, okolik nastoupáme na y, děleno okolik nastoupáme na x, čili sinus děleno kosinus, což je tangens toho úhlu alfa. Takže speciálně, kdybyste chtěli ze směrnice, ze sklonu, určit úhel, tak ta správná funkce inverzní tangens, tomu se říká arcus tangens. Toho sklonu. Jenom pozor, když budete používat geometrické funkce z knihovny prakticky jakéhokoliv programovacího jazyka, tak ty úhly se měří v radiánech. Což mimochodem dává velmi dobrý smysl, protože velikost úhlu v radiánech
je prostě délka oblouku jednotkové kružnice, který je vyťat tím úhlem. Tohle, tenhle ten oblouk má délku alfa, když úhel měříte v radiánech. Proto se radiánům většinou říká oblouková míra. Tak, dobře. Ale mimochodem, tohle počítat úhly takhle je chyták hned ze dvou důvodů. Jeden důvod je, že tohle to bude fungovat, dokud ten úhel je nejvíc 90, dokud je menší než 90 stupňů. Pro přesně 90 stupňů vám to nebude fungovat, poněvadž sklon bude nekonečný. A ostatně, že tangens pro 90 stupňů není definovaný. A třeba tadyhle, v tomhletom kvadrantu, vám to nebude fungovat, protože ty sklony vyjdou stejně jako v tom pravém horním. Takže nerozlišíte, jestli jste pravo nahoře nebo levo dole. Čili nerozlišíte třeba úhel osmi na kruhu od úhlu pět osmin kruhu. To by byl tenhle úhel. Tak místo toho najdete v knihovně většině programovacích jazyků funkci, která se jmenuje ATAN2, která dostává x a y jako souřadnice bodů. A vrátí ATAN2 jako dvouargumentový arcus tangens a vrátí vám úhel, který by odpovídal trojuhelníku, jehož vrchol je bod xy, s tím, že podle jak spočítá arcus tangens poměru, ale správně vyřeší svislé přímky a správně vyřeší podle znamének x a y, kterém kvadrantu se vlastně nacházíte. Takže kdybyste chtěli počítat úhel, můžete takhle. Třeba, že Python to má jako math.atan2. Ale já vám chci taky říct, že tohle skoro nikdy nechcete dělat. Úhly jsou strašně nepraktická věc. To proto, že typicky vyjdou iracionální. Typicky prostě z toho vyjdou strašně chlupatá čísla, která na počítači neumíme reprezentovat přesně. Takže jakékoliv počítání z úhly je zatížené zaokrouhlovacími chybami. Takže proto je daleko lepší v tom našem případu s Robinem třídit podle sklonů místo toho, abyste třídili podle úhlu. Jasně, že můžete ty úhly spočítat, jednak to bude pomalé, jednak to bude hlavně nepřesné, takže byste museli právě řešit to, kdy už jsou si úhly dostatečně podobné, abyste je mohli považovat za stejný a tak dále. Lepšího sklony. Ještě jsem tady doplním, že se tomu taky říká směrnice. Učeně. Tak. No a teďko po krátkém intermecu s úhloměrem se podíváme na další úlohu s Robinem. Tak Robin tentokrát se umí postavit kamkoliv do lesa. Čili zase máme součetnou soustavu, nějakou, xy. Teď tady je spousta bodů, které odpovídají šrivovým poskokům. A my bychom chtěli tentokrát vymyslet, kam si má Robin stoupnout, aby jich zasáhl co nejvíc. Takže tady třeba si chce Robin třeba stoupnout semhle a zamíří tímhletím směrem. A já si všimnu, že bez újmy na obecnosti je určím přímku dvěma body, dvěma zadanými body. Totiž, že pokud se tam vyskytují aspoň dva poskoci, tak určitě existuje polopřímka, na které jsou aspoň dva. Konkrétně, když spojím libovolné dva polopřímkou, tak taková polopřímka to je. A tím pádem k optimální řešení je určitě polopřímka, na které jsou aspoň dva, když dva jdou. Takže mi stačí vymýšlet, nebo jinak ještě, tak mi stačí každou takovouhle polopřímku identifikovat, řekněme,
nejlevějším bodem a pak jedním dalším bodem, který určuje směr. Čili já si budu představovat, že Robin se staví na hlavu těm jednotlivým šerifovým poskokům. Že si vždycky stoupne do místa některého z těch poskoků, z něj najde polopřímku, na které je co nejvíc poskoků, čili vyřeší tu původní úlohu. A až takovou polopřímku najde, tak si prostě na ní stoupne kus dozadu, aby nestál tomuhletomu poskokovi na hlavu a měl prostor na míři. Ale to už pro určení té přímky je nepodstatné. Nebo polopřímky. No, jako mimochodem všimněte si, že nemusíme se tentokrát hrát na polopřímky, stačí najít přímku, protože vždycky si můžu stoupnout dostatečně doleva, abych trefil všechny. Takže hledám, čili pro, čili poloha Robina je bez ujména obecnosti v zadaném bodě. A hledáme přímku. A teď, čili vlastně pro každou možnou polohu Robina, těch máme N, chceme spustit tu předchozí úlohu, která nám v čase, řekněme N log N, já budu chtít, aby to tak bylo i v nejhorším případě, najde ten nejlepší směr. Čili je to N krát předchozí úloha, čili je to o n krát n log n, čili n na druhou krát log n. Tak. No a na to by se možná vyplatilo si rozmyslet. Jo, tady bylo ta první charakterizace přímky, byla přímka zadaná, přímka z počátku, do daného bodu. Druhý příklad bude přímka zadaná dvěma body. Čili když budeme, to už je nějaká obecná přímka, respektive obecná, která není svislá, tak zase máme nějaké ty souřadnice. Pak někde máme dva zadané body. A chceme vést přímku těmi dvěma body. Tak ta bude vypadat nějak takhle. A zase ji můžeme popsat nějakým. Můžeme si představit, že když od tohohle toho bodu jdeme doprava o jedničku, tak o kolik to stoupne. Respektive, když popojdeme o rozdíl xových souřadnic, když řekněme tyhle body budou A a B, tak tahle ta vzdálenost je xová souřadnice Bčka minus xová souřadnice Ačka. Tohle to je totéž v ypsilonkách. Takže sklon, budu ho pořád značit A, je prostě rozdíl ypsilonových souřadnic děleno rozdíl xových souřadnic. A teď potřebuju ještě spočítat posunutí ve svislé ose, že kdyby to procházelo nulou, tak to má rovnici ypsilon rovno AX, ale ono to nulou neprochází, takže si můžu představit, že oproti tomu, že by to procházelo nulou, to zvednu o nějaký parametr B a Bčko bude tahle ta vzdálenost. No a to můžu dopočítat, aby mi to vyšlo, nebo si můžu představit, že vlastně, když si posunu Ačko do bodu 0,0, tak to bude procházet bodem 0,0, čili po posunutí o Ačko to bude mít rovnici y rovno ax s tímhletím sklonem, který jsme spočítali. Takže musí platit, že y minus y souřadnice ačka
je rovno A krát x minus xová souřadnice Ačka. Čo, když posunu bod, když vezmu libovolný bod xy a posunu celou rovinu tak, aby se Ačko dostalo do bodu 0, 0, tak ze souřadnic xy se mi stane x minus xová souřadnice Ačka, y minus yová souřadnice Ačka. A to pak splňuje tu rovnici y rovno ax. Takže takhle třeba se dá dostat rovnice přímky, která prochází dvěma zadanými body. To se podíváme ještě na jednu úlohu. Takže nejdřív jsme měli Robina v počátku, pak byl Robin, který umí rychle popoběhnout kam chce. A teď ještě jedna úloha s Robinem. Co se stalo? Šerif sice nad Robinem nikdy nevyhrál, ale přišla moderní doba a v Sherwoodu postavili billboardy. Takový billboard je v naší geometrické představě prostě úsečka. A takže je tam nějaká spousta billboardů, však to znáte. A teďko Robin zase stojí v nějakém místě. Zase se zjednodušíme tím, že bude mít pevnou pozici. Třeba tadyhle. A chtěl by jednou ranou prostřelit co nejvíc billboardů. Čili hledám nějakou polopřímku, takovou, že bude mít, že mi protne co nejvíc těch zadaných úseček. Tak jak to budu dělat? Zase nejdřív přemýšlejme nad neefektivním řešením. Tak můžeme takhle nejdřív si všimnu, že stačí billboard trefit koncovým bodem a že optimální polopřímka, nebo že jedna z optimálních polopřímek mi aspoň jednou prochází koncovým bodem billboardu. Proč? No když vezmete nějakou optimální polopřímku a opatrně s ní začnete otáčet kolem Robina, tak dříve nebo později narazíte na konec nějakého billboardu. A v tomhle místě se zastavíte. A jelikož je to první konec, na který jste narazili, tak žádný jiný billboard ještě neskončil, který jste protínali. Tenhle právě končí, ale ještě ho tak protínáte. Takže ta pootočená polopřímka protíná stejný počet billboardů jako ta původní. Takže je to taky optimální řešení. Takže právě jsme dokázali, že bez újmy na obecnosti optimální řešení prochází krajním bodem úsečky. Tak. No a co budeme potřebovat, bude umět počítat průsečíky. Že umět, když vezmeme nějakou polopřímku a nějakou úsečku, tak zjistit, jestli se protěli. Čili z tohohle toho máme nějaký podproblém. A to bude průnik polopřímka protětá s úsečkou. A já si s dovolením z obojího udělám přímky. Jo, já vím, že každé dvě přímky se protínají v nejvýšší jednom bodě, takže speciálně, když si tu polopřímku prodloužím na přímku a tu úsečku prodloužím na přímku, tak pokud se předtím protínaly, tak o to prodloužení se protínají taky. Ale samozřejmě jsem tím prodloužením mohl vytvořit průsečík, který tam neexistoval. Například tahle ta úsečka, když ji prodloužím, se mi protne s prodloužením téhleté polopřímky, přestože ten bod, kde se protěly, neleží ani na té úsečce, ani na té polopřímce. Ale to nevadí, stačí, abych
nejdřív spočítal průměr těch dvou křínek, ten nejvýš jeden, a pak pokud jsem nějaký průměr nalezl, tak abych navíc zkontroloval, jestli leží na mé polokřínce, to zjistím prostě podle toho, jestli xová souřadnice je větší nebo menší než souřadnice Robina, než xová souřadnice Robina, a pak zjistím, jestli ho leží na té úsečce, a to tak, že to zase porovnám xovou souřadnici s xovými souřadnicemi krajní bodu té úsečky. Svislé úsečky a polokřínky na chvíli prominou, ty zase vyřešíme zcela samostatně. Jo, takže stačí umět počítat průniky dvou křímek. No, ale ty jsou snadné. Tak mám jednu křímku typu y je rovno ax plus b, druhou přímku, která má stejnou rovnici, jenom s jiným ačkem a bčkem. Takže řekněme a s čárkou, x plus b s čárkou. No a teď bych chtěl, abych... Teď hledám jejich společný bod. Že to první rovnici splňují všechny dvojice x, y takové, že příslušné body leží na té první přímce. Tu druhou splňují všechny dvojice takové, že bod leží na druhé přímce. Takže hledám dvojici xy, která splňuje současně obě rovnice. Jinými slovy, řeším soustavu dvou lineárních rovnic o dvou neznámých. Jenom pozor, když si píšete takové rovnice, je nutné rozmýšlet, pořád mít na paměti, co jsou neznámé a co jsou naopak čísla, která už znáte. V tomhle případě A, B, A s čárkou, B s čárkou víte, že to jsou parametry těch přímek, ty už jste si spočítali a neznáte X a Y, což jsou ty souřadnice toho potenciálního průsečíku. No, mimochodem, a ten průsečík určitě existuje, leda by ty přímky byly rovnoběžné, což by znamenalo, že mají stejný sklon. Čili pokud A je rovno A s čárkou, tak ty přímky jsou buď to rovnoběžné, nebo splývají. Splývají v případě, že i B je rovno B s čárkou. No a nebo když jsou ta Ačka různá, tak to jsou různoběžné přímky a ty se určitě protnou. No a nezbývá, než vyřešit tuhletu soustavu. A vzpomeneme si na to, že když jsou dvě rovnice splněné, že dvě rovnice můžeme klidně jednu od druhé odečíst. No tak to uděláme, třeba tu druhou odečteme od té první a dostaneme y minus y na levé straně je rovno ax plus b minus a s čárkou x minus b. No a teď pozbíráme, co k sobě patří, tak nalevo k sobě patří y a minus y a dej dohromady nulu. Napravo máme dva členy, které obsahují x, tak z nich to x vytkneme a dostaneme a minus a s čárkou krát x je rovno, plus a zbylo tam b minus b s čárkou. Já to dám do závorek, aby bylo jasné, co teďko máme. Že máme nalevo nulu, napravo číslo krát x plus číslo. No tak teďko to číslo přehodím na levou stranu a vydělím obě strany x. Vydělím obě strany tím a minus a s čárkou. No takže celkově dostanu, že x se rovná minus b s čárkou. To je tohleto přehozené na levou stranu. A pak jsme to vydělili tím a minus a s čárkou, takže tady mám tohle a minus a s čárkou. A ještě můžu to čitatele přepsat na b s čárkou minus b. Tak. Takže takhle zjistím xovou souřadnici průsečíku. A... Není to plus b? Nebo ne? Ne, promiň. Špatně. Jako správně, správně rejpeš, protože tohle je přesně chyba, kterou bych udělal za jiným okolností. Ale teď jsem jí, myslím, neudělal. Jo. Takže tímhle jsme zjistili xovou souřadnici průsečíku. A když dosadíme třeba do té první rovnice to x, které jsme spočítali, tak dostaneme y souřadnici průsečíku. A že dělíme a minus a s čárkou, což už jsme se oddiskutovali, že je nenulové, pokud ty přímky nejsou rovnoběžky. Takže jsme opravdu našli poctivé řešení.
dobře, tak bylo tomu rozumět. Tak. Já bych chtěl zavést nějaký matematický formalismus založený na vektorech, ve kterém se tyhle geometrické problémy budou popisovat daleko s nás. Co se myslí vektorem? Tak. Takový fyzikální pohled je ten, že vektor je nějaká veličina, která je dána velikostí a směrem. Já se, kolegové fyzici prominou, já budu s dovolením stotožňovat body a vektory a ukážu, že se s tím vlastně počítá úplně stejně. Představujme si tohle. Že jeden možný pohled je, vektor je prostě uspořádaná dvojice dvou čísel. Čili je to nějaká dvojice xy. A teď tuhletu dvojici xy můžu interpretovat dvěma způsoby. Buď to je to bod, nebo je to nějaká šipka z bodu 0,0 do toho bodu xy. Čili že to by byl ten fyzikální vektor, byť ukotvený v bodě 0,0, to si někdy říká vázaný vektor, který odpovídá nějakému směru a vzdálenosti z bodu 0,0 do bodu xy. Ale my, soudce matematici, můžeme si dovolit tyhle dvě věci prostě stotožnit, říkat obojímu vektor a ono to bude docela hezky fungovat. Čili vektor pro nás bude uspořádaná dvojice čísel, uspořádaná znamená, umím říct, které v té dvojici je první, které je druhé, a interpretuju to buď to jako směr z počátku, nebo jako bod. Respektive já to můžu chápat jako směr obecně, ale většinou ty směry budu chtít mít ukotvené v počátku, takže pak budou prostě jednoznačně určené tím druhým bodem. Vektory budu značit šipečkou nad písmenkem, jinak v spoustě matematických knížek najdete místo šipek to, že se vektory sází tučně, že tohleto by byl taky vektor A, ale připsaní tuškou je většinou ta šipečka. Názornější a většinou na středních školách používá, tak já si ji budu držet. Tak, takže tohle bude vektor A a ty jeho dvě složky budu značit, já jim s dovolením už nebudu říkat xy, ale většinou jim budu říkat prostě první složka, druhá složka. Takže vektor A bude mít složky A1, A2. A co se s takovými vektory dá dělat? Když si představíme, že máme třeba vektor A se složkami A1, A2, B bude mít složky B1, B2, tak definuji jich součet, takže se prostě sčítá po složkách. Je to vektor, jehož první složka je součet prvních složek těch dvou vektorů a druhá je součet druhých složek. Takže je to vektor se složkami A1 plus B1, A2 plus B2. Takže sčítáme po složkách a geometricky to je posunutí. Když jsem sečetl vektor, který interpretuju jako bod, s vektorem, který interpretuju jako směr, tak mi prostě vyjde bod posunutý o ten směr. Další věc, kterou umím, je vynásobit vektor číslem. Když mám nějaké číslo, C, tak C krát vektor A se zase udělá posložka, je to C krát A1, C krát A2. Takže zase násobí posložka a geometricky to je zvětšení. Změna měřítka. Je to vidět, že jsem prostě ten bod, v podstatě jsem všechny vzdálenosti vynásobil Cčkem.
Když mám nějaký obrázek, který je daný množinou nějakých bodů, tak když ty body jako vektory vynásobím Cčkem, tak jsem celý obrázek Ckrát zvětšil. Je to nějaké zvětšení se středem v počátku. Tak. Další věc, kterou můžu udělat, můžu se zeptat na délku vektoru. To se většinou značí jako absolutní hodnota, ale dvojitou čárkou. Někdy se tomu říká taky norma vektoru. Jak geometricky je to délka. A no, délku spočítám jednoduše podle Pythagorovy věty. Když je tohle to je y, tohle to je x, zase to mám nějaký pravoúhlý trojúhelník a tím pádem tahle ta délka přepony je odmocněna z x na druhou plus y na druhou. No a teď zavedu ještě jednu operaci a teď to začne být zajímavé. Nebo ještě možná drobná odbočka, pardon. Budu říkat, že vektor je jednotkový, pokud jeho norma je jednička. A čili je to takový, že norma Ačka je jednička. A všimnu si, když mám jakýkoliv vektor do nějakého xy a vydělím ho jeho vlastní normou, tak dostanu jednotkový vektor ve stejném směru. Čili když tohle to bude Ačko, tak tohle to bude A děleno norma Ačka. Kde děleno zase dělám posložka. Že? Stejně jako jsem násobil číslem, tak dělit číslem můžu taky. Takže prostě vynásobím převrácenou hodnotu tohoto čísla. Takže tohle to je jednotkový vektor ve směru vektoru A. Tak jasné zatím? A teď konečně nadefinuju věc, která nebude už tak úplně triviální. A to bude operace, která se říká skalární součin. A je to součin dvou vektorů. A je definovaný takhle. Budu ho značit tečkou a A skalárně krát B je A1 krát B1 plus A2 krát B2. Čili si můžete představit, že ty dva vektory si jakoby napíšu pod sebe po složkách a vždycky vynásobím ty, které se mi dostaly pod sebe a pak ty výsledky sečtu. A skalární součin má spoustu krásných geometrických vlastností. A já teda jednu z nich nebudu dokazovat. Když tak, kdybyste chtěli vědět, jak se takovéhle věci dokazují, tak si řekněte po přednášce. Ale ať z toho není úplně matematická přednáška a dostaneme se ještě k nějakým algoritmům, tak to řeknu bez důkazu. A to, že skalární součin se geometricky chová jako průměr. Co to znamená? To znamená, že já se budu ten obrazek jeslit jinam. Do pravou stranu tabule si nechme jako seznam definic. Tak jak to vypadá s průměty? Představte si, že U je jednotkový vektor, že U je vektor, který má normu 1, a V je nějaký obecný vektor. A teď si představte takovouhle situaci. Tady máte bod 0, 0. Z něj někam kouká, jinak z něj někam kouká účko, že tohleto je účko. Teď si prodloužím účko, takže účkem povedu polopřímku. Účkem povedu polopřímku. A teď mám někde Včko. Tak skalární součin mi říká, jak dlouhý je kolmý průměr Včka do toho účkového směru.
Čili když si představím, když si spustím z Včka polopřímku směrem k té polopřímce protažené účkem, tak aby se na sebe byly kolmé, čili prostě spouštím z Včka kolmici k účku, tak délka mezi patou té kolmice a bodem 0,0, tahle ta délka je přesně skalární součin účka s Včkem. Čili když mám směr zadaný jednotkovým vektorem, tak skalární součin toho jednotkového vektoru s nějakým vektorem V mi řekne délku kolmého průmětu toho vektoru V do toho směru. Čili skalární součin počítá kolmé průměty. Jasné, jak to funguje? Když tak se ptejte. A teď. Z téhleté vlastnosti plyne spousta krásných věcí. Tak pojďme si sem nakreslit očíčko a k němu různá pozorování, co jsme učinili. Tak jednak můžete používat dotaz nějaký? Můžete používat skalární součin k testování kolmosti. Jak se to dělá? No, že Včko je kolmé na účko právě tehdy, když kolmý průmět Včka do účka má nulovou velikost. Jo, ještě možná, co kdyby účko nebylo jednotkové. Jo, kdyby U nebylo jednotkové, tak prostě vyjde délka účka krát víc. Vyjde norma účka krát délka průmětu. Takže speciálně, když mě zajímá jenom situace, kdy U je kolmé na V, takže ten průmět má nulovou velikost. Jo, když si představím, že tadyhle je pravý úhel, tohle to je účko, tohle to je Včko, tak průmět Včka do toho směru účka má délku nula. Tadyhle mám průměr délky nula. Takže je úplně jedno, jestli ten nula je ještě přenásobená velikostí účka nebo ne. Je to pořád nula. Takže to, co jsme dokázali, je, že skalární součin účka s Včkem je nula právě tehdy, když U je kolmé na V. Vidíte to v tom všichni? Vidíte? Řekněte, prosím, někdo. Jo, vidíme. Jo, dobré. Jo, dobrý. Tak jo. Tak to je první věc. Druhá věc, když se ještě podíváme na ten obrázek, tak jo, tady zase máme nějaký pravouhlý trojúhelník, takže se tam možná dá něco vykoukat z nějakých sinů a kosínů. Představte si, že tenhle úhel si označíme alfa, tak co je délka toho průmětu? Jo, to je délka přepody toho trojúhelníka krát kosínus alfa. Takže tady nám vyšlo, že tohle to je délka Včka krát kosínus alfa. No a zase, když účko není jednotkové, tak vyjde velikost účka krát víc. Takže to můžeme celé napsat jako skalární součin účka s Včkem je roven velikost účka krát velikost Včka krát kosínus alfy. Alfy. Kde ta alfa je tedy úhel
úhel mezi půčkem a Včkem. No, což dává smysl, protože kosinus alfa je nulový, právě teď, když alfa je pravý úhel na jednu nebo na druhou stranu, že? Plus 90 stupňů nebo minus 90 stupňů. Takže takhle bychom také mohli měřit úhly sevřené vektory. Ale zase pozor na kvadranty a na znaménka. Jo, mně se samozřejmě může stát, že to taky vypadá tak, že mám takhle účko, a Včko vypadá takhle, že tady mám úhel větší než 90 stupňů. V tom případě délka toho průmětu vyjde záporná. Skalární součin nám vyjde záporný, což odpovídá tomu, že kosinus je záporný, což znamená, že úhel je větší než 90 stupňů v absolutní hodnotě. Tak to je další šikovná vlastnost. A ještě si všimnu jedné věci. Já můžu, tady už nějak začínáme kličkovat mezi obrázky, jo. Mohu jednoduše zkonstruovat, já už umím testovat kolmost. Tak co kdybych chtěl k danému vektoru zkonstruovat kolmý vektor? Jsem si nakreslil nějaký pomocný obrázek, takže pro nějaký vektor x, já radši nebudu používat x, ať se neplete se souřadnicemi, pro vektor u, který má složky u1, u2, chci najít v, tak to v, který bude mít složky v1, v2, tak aby u bylo kolmé na v, což je to samé jako skalární součin účka s včkem je 0, to je to samé jako U1 V1 plus U2 V2 je rovno 0. Tak jak byste nastavili V1 a V2, aby to vyšlo nulové? Dostali jste zadané U1 U2 a chcete najít V1 V2 tak, aby vyšel skalární součin 0. No. Jak to bude vypadat? A obě dvě budou 0, tak nebude 0? Tak obě dvě mohou být nula. Dobře, nulový vektor je kolmý na cokoliv, ale nulový vektor neodpovídá žádnému směru. To není moc praktické. Tak nějaké nenulové řešení. No, jedno z těch prvků musí být záporné. No to, jako pokud U1 a U2 byly kladné, tak aspoň jedno z V1 a V2 musí být záporné. Dokonce právě jedno. Že ono by bylo nejlepší to nastavit tak, aby tyhle ty dva výrazy měly přesně opačné znaménko. To potřebujeme, pokud se mají sečíst na nulu. Čili mají být stejné až na znaménko. Tak jak nastavit V1 a V2? Zkuste z toho vykoukat. V tom prvním máme U1, v tom druhém máme U2. A vždycky chceme něco přidat tak, aby vyšlo to samé. Takže V1 musí být U2 a V2 musí být U1. Jenom musíme někde překlopit znaménko. Takže zkusíme Včko, které bude rovno minus U2, U1. A teď nám teda vyjde, že tenhle skalární součin bude U1 krát, takhle, že jo. Tohleto je V1, tohleto je V2. Takže U1 krát V1 je U1 krát minus U2 plus U2 krát V2 a V2 je U1. Takže je to U1 U2 minus U2 U1, což je 0. Takže tenhle ten vektor je opravdu kolmý na ten vektor U. Pojďme si to nakreslit. Zase si pořídíme nějaké souřadné osy. X, Y. Teď. Tady máme nějaký vektor U.
což je vektor 4,2. A z tohohle nám vyjde minus U2, U1, takže to je minus 2, 4, takže je to tenhle bod. A v skutku tady nám vyšel pravý úhel. Jo, všimněte si, že tohle dává velmi dobrý smysl, že když tahle vzdálenost bude rovná téhleté vzdálenosti až na znaménko a tahle vzdálenost bude rovná téhleté vzdálenosti, tentokrát se stejným znaménkem, tak to vždycky bude kolmé. Takže tohle to je způsob, jak k danému vektoru zkonstruovat kolmý vektor. Přesněji řečeno, že to, co jsme popsali, je otočení o 90 stupňů protisměrohodinových ručiček. My umíme k vektoru U zkonstruovat vektor, který je otočený o 90 stupňů protisměrohodinových ručiček. A tohle je tak častá věc, že se hodí se proto zavést značku. Budu značit U s kolmítkem a definuju ho jako minus U2, U1. A vím, že geometricky to tedy je otočení o 90 stupňů proti hodinka. A speciálně už jsme dokázali, že U skalárně vynásobené tímhletím U s kolmítkem je vždycky nula. A k čemu se hodí tohle? Představte si, že to zkombinujete s promítáním. Že uděláte to, že budete do tohohle obrázku přidáme ještě vektor kolmí na U, což je tenhle směr. Že v tomhletom směru žije ten vektor U s kolmítkem. A zase je to jednotkový vektor. Tím, že přeházíte složky a změníte znaménka, nezměníte normu vektoru. A teď tenhle ten vektor, když promítáte do tohohle směru, tak jste dostali tu druhou odvěsnu toho trojúhelníka. Čili tahle ta délka je U s kolmítkem skalárně krát V. Což zas můžete nahlídnout, že je velikost Včka, tentokrát krát sinus úhlu. Tak si to sem pojďme někam zas napsat, než na to zapomenem. Z tohohle toho se nám stalo, když jsme začali promítat do kolmého směru, že U s kolmítkem krát V je velikost Učka krát velikost Včka krát sinus úhlu. K čemu je to dobré? No tak, jo, jednak jsme v podstatě našli souřadnice Včka v nějaké otočené souřadné soustavě, která je daná těmi vektory U a U s kolmítkem. To je samo o sobě zajímavé. Ale hlavně, když se podíváme na úhel alfa na jednu stranu, jako po směru hodinových ručiček a proti směru hodinových ručiček, tak jim vyjdou síny s opačným znaménkem. Takže podle toho poznáme, jestli když se koukáte podél té polopřímky protažené vektorem U, tak jestli Včko je nalevo nebo napravo. Když to vyjde kladně, tak to znamená, že Včko je napravo. Tohleto krát V, tak může být buď to kladné, nebo nulové, nebo záporné. S tím, že geometricky to znamená, kladné je V nalevo od Učka. Menší než nula znamená, že V je napravo od Učka.
A nula znamená, že ten průmět je nulový, čili U je rovnoběžné s V. Tak. Takže skalární součin s nakolmeným vektorem, tím otočeným o 90 stupňů, nám umožňuje zjistit, na které straně polopřímky leží bod. To se bude za chvíli velmi hodit. Stihli jste to všichni pochytat? Tohle bude poměrně zásadní věc. Pokud se ztrácíte, tohle je opravdu ta pravá chvíle volat o pomoc. Tak. Pokud dobrý, tak dobrý, jedeme dál. A ještě řeknu poslední věc. Totiž, že pomocí takovéhohle skalárního součinu se tady počítají obsahy trojúhelníku. Když se podíváte na nějaký takovýhle trojúhelník, když vezmete trojúhelník, který má, já to radši překreslím, já si nakreslím zase, tady budu mít bod 0, 0. Teď. Tady si udělám vektor U. Tady budu mít vektor V. Teď. Tohleto vím, že je U s kolmítkem skalárně krát V. Tak pokud se budu dívat na tenhle trojúhelník, určený bodem 0, 0, a pak těmi body odpovídajícími vektorům U a V, tak tenhle ten skalární součin je prostě délka výšky toho trojúhelníka spuštěné z Včka na tu polopřímku procházející Učkem. Takže tohle to je nějaká výška k bodu V. Výška z Včka. A vzpomeneme si na to, že obsah trojúhelníka je strana krát výška na tu stranu děleno dvěma. Takže když vezmeme délku Učka krát délka téhleté výšky, tak je dvojnásobek obsahu trojúhelníka. Ale ve skutečnosti, pokud Učko není jednotkové, tak ten skalární součin je vlastně délka toho průmětu krát velikost Učka. Takže tohle je délka výšky krát délka Učka, což už je přesně ten dvojnásobný obsah. Takže vyjde nám, že obsah toho trojúhelníka je roven skalární součin nakolmeného Učka s Včkem děleno dvěma. A co víc, je to orientovaný obsah. Co se tím myslí? V závislosti na tom, jestli od Učka směrem k Včku se točíte po směru hodinových ručiček nebo proti, tak ten obsah vyjde kladně nebo záporně. Jo, stejně jako nám ten, jo, už víme, kdy ten skalární součin vychází kladný, kdy záporný, tak to nám určuje i znaménko toho obsahu. Ve spoustě aplikací na té orientaci nezáleží, takže chcete prostě vzít absolutní hodnotu toho orientovaného obsahu a tím dostanete klasický obsah. Někdy se hodí rozlišovat kladné a záporné trojúhelníky, a tím pádem i to znaménko v obsahu. Tak. Takže. Pojďme se zopakovat, k čemu nám slouží skalární součin. Umožňuje nám promítat, a to jak do původního směru, tak do kolmého směru. Umožňuje nám testovat kolmost vektorů, zjistit sinus nebo kosinus úhlu zavřeného vektory, zjistit, na které straně polopřímky leží bod a konečně spočítat obsah trojúhelníka určeného nulou a dvěma vektory. Mimochodem, také z toho plyne pěkná vlastnost, že když máte trojúhelník, který má tři obecné body, tak ten si prostě posunete tak, aby měl jeden vrchol v nule. A pokud jsou souřadnice těch všech vrcholů celočíselné, tak obsah je nějaký skalární součin, což je zase celé číslo děleno dvěma.
Takže je to buď celé číslo, nebo celé číslo a půl. Takže z toho víme, že obsah trojúhelníka, který má celočíselné souřadnice vrcholů, je vždycky celé číslo nebo celé číslo a půl. A to teď nebudeme potřebovat. Každopádně, jo, jakmile umíme počítat obsahy trojúhelníků, tak umíme třeba počítat obsahy libovolných mnohoúhelníků. Tak řekněme konvexních. Co znamená, že mnohoúhelník je konvexní? To znamená, že kdykoliv vezmete to mnohoúhelník, teď myslím i zvnitřkem, tak to, že mnohoúhelník je konvexní, znamená, že kdykoliv vezmete dva body, které v tom mnohoúhelníku leží, a spojíte je úsečkou, tak všechny body na té úsečce také leží v tom mnohoúhelníku. Tohle to je konvexita. No a jakmile máte konvexní mnohoúhelník, tak jeho obsah se dá spočítat tím, že ten mnohoúhelník rozřešíte na trojúhelníky. Vezmete si libovolný vrchol a z toho vrcholu metáte úhlopříčky do všech ostatních vrcholů. Jelikož je to konvexní, tak jste si tím ten mnohoúhelník rozřezali na když to byl n úhelník, tak na n minus 2 trojúhelníků disjunktních. Nebo disjunktní, které mají společné jenom ty hrany. Takže stačí spočítat obsah každého z těch trojúhelníků tím způsobem, který už umíme, a pak ty obsahy sečíst. Cvičení pro vás. Vymyslete, jak to vylepšit, aby to počítalo i obsahy nekonvexních mnohoúhelníků. A tam vám poradím, že se hodí ty orientované obsahy. Že to opravdu můžete nějak rozdělit na kladné a záporné trojúhelníky. Tak a teď ještě jeden algoritmus. Pojďme se zase vrátit k algoritmu. A to bude následující úloha. Byl jednou jeden jabloňový sad, ze kterého si jaksi ztrácela ta krásná sladivčká kulaťoulinka, ta jablíčka. Asi na ně někdo chodil, třeba pták ohnivák nebo tak. A ten by chodil na zlata, tak asi kluci z okolí. A majitel sadu se rozhodl, že si pořídí plot, takové jako smutné moderní řešení, ale chtěl by ten plot co nejkratší. Tak jak to uděláme? Jo, můžete si všimnout, že nejkratší plot musí být nutně konvexní. Protože kdybyste měli nekonvexní plot, tak když tu nekonvexitu překlenete nějakým kusem plotu, tak se ten plot celkově zkrátíte. Že kdybyste tohleto smazali a nahradili tímhle, tak si určitě zkrátíte celkovou délku plotu, protože to je trojúhelníková nerovnost. Takže optimální plot, optimální tím myslím nejkratší, je konvexní. Čili chcete najít nejmenší konvexní mnohoúhelník, ať už s nejmenším obsahem nebo obvodem, to vyjde stejně, do kterého se vejdou všechny body. V našem případě by to byl nějaký takovýhle. Když všechny, tak všechny. Takhle. A tomuhle tomu mnohoúhelníku se říká konvexní obal té zadané množiny bodů. A mimochodem, o to má taky krásnou fyzikální interpretaci. Když si představíte, že ty body jsou hřebíky zatlučené do prkínka, a pak vezmete gumičku, roztáhnete ji kolem těch hřebíků a pak ji necháte, jak se smrskne, tak ten tvar, který zaujme, bude přesně tvar toho konvexního obalu. Já tu s dovolením dopustím se drobného zneužívání terminologie a nějak tak nebudu odlišovat, jestli myslím konvexní obal jenom jako tu hranici, ten plot, tu gumičku, nebo jestli to myslím i zvnitřkem. Matematicky správně, formálně by bylo, že to je opravdu i s tím vnitřkem, že konvexní obal opravdu má být konvexní množina a ta tam musí mít i ten vnitřek, aby byla konvexní.
ale v algoritmu většinou, že neumíme přímo reprezentovat plochu, tak budeme reprezentovat tu hranici, čili ty úsečky na okraji toho konvexního obalu. A klidně budeme říkat konvexní obal i tomu. A si všimněte, že když máte nějaký konvexní obal, nějaké množiny, takže nejlevější bod určitě musí ležet na konvexním obalu a nejpravější bod taky. Protože kdyby neleželi na konvexním obalu, tak jejich spojnice s něčím dalším, že ono nalevo od toho nejlevějšího bodu nic není, takže můžete spojovat jenom s něčím, co je napravo. A kdyby neležel v konvexním obalu, tak tyhle spojnice neleží celé uvnitř. Takže nejlevější a nejpravější jsou celé uvnitř. To celé, řekněme, na obalu. Celé na obalu. A tím pádem si můžeme ten obal rozdělit na tu část, která jde zleva doprava vrchem. Tomu se většinou říká horní obálka. Tohleto je horní obálka. A tahle ta část, co vede spodem, to je dolní obálka. A teď si všimněte, že horní obálka vždycky zatáčí doprava. A dolní obálka zatáčí doleva. A mimochodem, to, kterým směrem zatáčí, už umíme testovat. My vždycky uvážíme polopřímku proloženou jednou úsečkou a zeptáme se, jestli bod, do kterého vede další úsečka, je nalevo nebo napravo od té polopřímky. To je ten test, co už jsme odvodili ze skalárního součinu. Takže zatáčí doleva, zatáčí doprava už jsou staré známé vlastnosti, které v programu umíme v konstantním čase otestovat. A teď bych chtěl, řekněme, zlatý hřeb přednášky, ukázat algoritmus na konstrukci konvexního obalu. Jak bude fungovat? Budeme zametat rovinu koštětem. Koště bude mít tvar svislé přímky. Tohle to je nějaké imaginární koště, geometrovo koště. Koště se pohybuje zleva doprava, čili ve směru rostoucí xové souřadnice. A nalevo jsou nějaké body, napravo jsou nějaké body. A my bychom chtěli v té části, kterou už jsme přejeli, mít hotový konvexní obal a kdykoliv koště, to v té části, kterou jsme zametli, a kdykoliv koště zamete další bod, čili koště se přesunulo sem, tak ten další bod přidáme do toho konvexního obalu. Zase, že zvlášť si pamatujeme horní obálku, dolní obálku, tohle je horní obálka, tohle to je dolní obálka. A teď. Nejlevější bod je určitě pořád v obou. Zatím nejpravější bod byl v obou, ale teď ten nově přidaný bod se stane nejpravějším, když zametáme zleva doprava. A tím pádem teď musí být zase v obou obálkách. No tak ho postupně do obou obálek přidáme. Tak nejdřív ho přidáme do té červené, do té dolní. Což funguje, že? Prostě přidáme úsečku z předchozího posledního bodu té dolní obálky do toho nového a zkontrolujeme, že ta dolní obálka pořád zatáčí doleva. Čili zkontrolujeme, že v tom místě, kde jsme to napojili, to zatáčí správně. Tak tady nám vyšlo, že zatáčí. Ale u té horní obálky to dopadne špatně, že tam, když to zkusíme napojit, tak nám tam najednou vyjde zatáčka doleva a ta tam nesmí být. Horní obálka musí vždycky zatáčet doprava. No tak my smažeme poslední bod z té obálky, čili smažeme tuhletu úsečku a zkusíme to napojit tady. A to už vyjde. To už bude zatáčet doprava. Ale kdyby to bylo tak, že tady bude takhle
dlouhá jako posloupně zatáčející doprava a najednou se objeví bod, který je tady, tak mě to donutí postupně vyházet všechny tyhle úsečky, než to až semhle půjde napojit. Takže přidání do obálky probíhá tak, že zkusím to napojit, když vyjde správné zatáčení, tak to tam tak nechám, jinak vyhazuju od konce úsečky, dokud to nejde napojit tak, aby to zatáčelo správně. A teď jakou tohle bude mít složitost? No, tak zaprvé tam bude nějaké třídění podle X. To zabere O n log n. A pak tam bude nějaké inicializace. Tam stačí vzít nejlevější bod a prohlásit ho, že je to jediný bod jak horní, tak dolní obálky. To bude fungovat. A teď postupně přidáváme body. A že to vypadá, že je na první pohled až kvadraticky pomalé, protože při přidávání jednoho bodu jich můžeme až n vyházet. Ale snadná pomoc. My jich nikdy nevyházíme víc, než jsme jich přidali. A přidáme jich celkem n. Takže vyházených je celkem před celou dobu algoritmu taky nejvíc n. Takže tohleto trvá o n. Tady je argument počet vyhození celkem je menší roven počtu přidání celkem, ale počet přidání celkem je m, tak počet vyhození je taky nejvýš m. Takže dohromady celá ta gymnastika s tím testováním úhlu a přidáváním a odebíráním trvá o n. Takže ta nejpomalejší část algoritmu bylo nakonec třídění. A k tomu přidám dvě úlohy pro vás, dvě cvičení. První, co si počít s body nad sebou? Co si počít s body se stejným x? A tam to algoritmus nic neřeší, tak zkuste to do něj dodělat, aby je správně zpracovala. A druhá otázka bude, jak najít nejvzdálenější dvojici bodů. Nejvzdálenější dva body. A prozradím, že to nějak souvisí s komplexním obalem. Tak zkuste tu souvislost najít a pomocí tohoto vyřešit.